prostorách Budějovické nemocnice, ale poprvé jsme se potkali u nás na Hluboké v Knížecím. Proč jsme se potkali právě tam? Co se tam dělo? Tak my jsme na Hluboké byli na týdenním intenzivním kurzu angličtiny, který jsme si vybrali, protože nás ta angličtina zajímá, baví a chtěli jsme si vyzkoušet, jaký to je být týden jenom se vzdělávat v tom jazyce, protože jsme si mysleli, že nám to mnohem víc dá, než 1 hodina týdně. Vy mluvíte o tom, že tam byli týden. Dá se to vůbec zvládnout? To není jenom ani jeden den, ani 1 hodina, ale to celý týden. Myslím si, že zvládnout se to dá, i když na začátku jsme z toho měli trochu obavy, ale bylo to úplně bezvadný. Myslím si, že nám ten týden dal mnohem víc než celý rok hodiny, 1 hodinu týdně. Po tom týdnu, kde jsme vlastně každý den absolvovali 8 hodin angličtiny, nebo samozřejmě celou dobu jsme nemluvili jenom anglicky, říkali jsme si i nějaký příběhy, které jsme si i vysvětlovali v češtině, které se k té angličtině vázaly, ale prostě myslím si, že potom se člověk hodně rozmluví a hodně si v té mysli jako urovná ty věci a dojdou mi nějaký postupní věci, které prostě potřebuje vědět v té angličtině. A opravdu ta hodina týdně, když to srovnám, tak vlastně to je spíš jen takový udržování. A tady to je mnohem větší prohlubování toho jazyka. Takže Martin, ani se potom člověku nechce mluvit česky, že už je takhle v té angličtině ponořený. Ale jo, chce se mu mluvit česky, ale spíš jako, že si to víc jako v té hlavě utříbí, tu angličtinu. Že si to spíš automatizuje. Rozumím, to je dobře. Takže splnil váš pobyt na Hluboké očekávání? Určitě splnil i předčil a domluvili jsme se, že bychom chtěli zase tento rok podstoupit nějaký takovýhle intenzivnější kurz. Nemusí být týdenní, ale třeba 2denní aspoň. To máme samozřejmě velkou radost. A jenom komu byste vlastně doporučila podobný kurz? Asi bych ho doporučila všem, kdo si chtějí opravdu tu angličtinu trochu zažít a uvědomit si, co v té angličtině jak je. Protože si myslím, že spoustu věcí člověk umí ze školy, ale pořád mu to nedává ten smysl, nebo proč se to tak používá. Jo, my jsme si na tom kurzu ujasnili ty věci, které vlastně, tak proto to takhle je, jo? Že člověk se v té škole naučil něco, že musíme to mít takhle, nebo ještě za mě, když jsme se učili angličtinu, tak to už je jako víc let zpátky, ale tady to nám prostě opravdu, a víc jsme se tam rozmluvili, protože jsme hodně mluvili, hráli jsme různé hry, které nám to jako utříbily dobře. Báječně, tak to moc ráda slyším, takže v každém případě děkuji, že jste měla odvahu si sednout za kameru, že jste se podělila i pro ty, co mají obavy, že my jsme moc rádi, že kurz splnil pro vás i pro kolegyně to, co jste od něj očekávali, dokonce ho předčil. No a v každém případě se těšíme příště na Hluboké a my už teďka přemýšlíme, čím vám ten pobyt okořeníme. Taky se moc těšíme. Děkujeme. Taky děkuji, mějte se krásně.